Co? Co jsi volal? Majes. Někdo. Jdeme? Mám to žít, mladé. Počkej chvilku. Fajn. Na 3 malý pět se nesmíš koupit, co použiju třeba jenom. To už to klepný, more. Maker. Baré, jdu, baré. Jak dlouho kouříš? 3-4 měsíce? 3 měsíce. Ale fakt, jak dlouho kouří? 2 měsíce to bude. Nebo co kouří 3 měsíce, teď to bude. A kouří díl? 3 měsíce od, jak měl Tomáš narozeniny. No. To byl červen, ale máš teď měl A září. on začal? Tak po měsíci, po něm. Takže 2 měsíce. Je to 2? Kož ty, plice. To ještě nezjistil nic. To nechtal. Ale zjistil, vole, trošku. A jak dlouho bys musel kouřit? Rok, 2 roky. No. To mě by to zjistilo. Tak to?